Takže čau, já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát točíme challenge tady s Kalešem, ne? Takže čau, já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát tady točíme challenge s mojím kamarádem Alešem. Čau lidi. A bude to challenge Try Not to Loud Challenge. Spočívá to v tom, že vlastně si dáme do pusy čistou vodu a pouštíme si zábavné videa, u kterých se nesmíme rozesmát, jinak tu vodu na sebe vyplivneme. Takže teď si vlastně dáme tu vodu do pusy a nemusíme nějak zdržovat a pustíme se na to. Bylo nějakou průhlednou útěrku přes to. To nejde. Máme fame. OK, my jdeme na třetí video, které nám zaslal mimochodem Vidrail. Zaslal to chvilku předtím, než jsem odešel domů a říkal, že u tady tohohle nevydržíme ani 5 sekund. OK lidi, takže my tady máme poslední a čtvrté video a bude to už vlastně poslední video, které tady uvidíme. OK lidi, tady tohle byl asi konec tohoto challenge. Pokud se vám tenhle challenge líbil, tak rozhodně zanechte like na tomhle videu a odebírejte mě pro sledování mých dalších videí. Pokud na tomhle challenge bude více jak, dejme tomu 60 lajků, tak s Alešem natočíme druhou část tohoto challenge anebo nějaký jiný. Pokud máte nápad na nějaký jiný challenge, tak ho rozhodně napište dolů do komentářů. My se s vámi loučíme, jelikož je nám celkem dost zima a u dalšího videa čus. Čau. Kalíši.